Já to odhaduju tak na 60 milionů korun, ale možná, že to bylo víc. Ale kde ty loňské s něj jsou, nemám nic. Ale postavil jsem dva baráky. Jeden mi nepatřil od samého začátku, ten stojí asi 4 roky. A druhý jsem zjistil po 15 letech, že mi nepatří taky. Takže začínám úplně znova, což je krásné. Narážíte teda na tu společnost Southcom? Ano, mám na krku další žaloby a ta dáma, která tady teď s tím roztomilým dítětem byla, je moje právnička. Žaloby od Sáry a od vašeho syna Samuela? No, nazveme to tak, ano, pro porušení smlouvy a kdesi cosi pro moji licoměrnost a pro moji ulhanost. No, já jemu nevyplácím, já vyplácím společnost Southcom, která vlastně se stará o jeho práva a o tyhle ty věci. To je na toto zajímavé, takže vyplácíte jeho bývalý přítelkyně Sáře a jeho synovi Samuelovi. To pan Saudek Samuel je jednatelem firmy Southcom. Takže vyplácíte Samuelovi. A jaký jsou tam vlastnický podíly, to nevím. Jarné, vy jste jim někdy podepsal nějakou smlouvu? Oni tvrdí, že ano, ale víte, podepsat smlouvu, že budu po 50 let brát 15% čistého zisku, to je poněkud absurdní, takže já myslím, že jsem ji nepodepsal, ale můj podpis umí naprosto každý. No tak hlavně Sára vás podpis umí, že je to k nerozeznání, že ano? Sáře řekl dokonce můj bývalý nakladatel, pan Buchal, že Sára umí můj podpis líp než já.